Takže čaute lidi, já vás vítám a tohle je po dost dlouhé době, nebo spíš jsou to jenom 2 měsíce, v podstatě jenom, ale mně se to zdálo jako hrozně dlouhá doba. Ale jsem tu zpátky, akorát jediný, co je tady novýho, tak možná hra, teďka co vidíte, jiná, ale k tomu se dostaneme. Ale teďka už nejsem na svým notebooku, nevím jestli to víte, ale měl jsem notebook předtím a ten už odešel do lepšího světa asi. Byl se mnou pěkný 4 roky, ale teďka samozřejmě už mi to je jedno, protože mám nový počítač, nevím jak mu mám říkat, ale jsem za něho rád. A konečně teďka mi jde i Minecraft, prostě všechno mi jde o hodně líp. Nevím jestli budu natáčet ještě jakože jiný hry, ale možná se dokopu k nějakým jiným. Nevím, mám jakože dost starou hru, která se jmenuje Dying Light, asi to znáte. Ale ta se mi moc nechce točit, to spíš hraju tak jakože fakt na uklidnění, no nevím jestli je to zrovna uklidňující hra. Ale to je jedno a teďka tu mám hru Shakes and Fidget a tuhle hru určitě každý zná a nevím, neznám člověka, který, možná holky jo, nevím, ale neznám prostě někoho, kdo by fakt o téhle hře nevěděl vůbec. Možná pár lidí je, co to nezná, jakože určitě, ale podle mě je to dost známá hra a já jsem právě mám to tady napsáno, počkejte, no nechci vám to nějak extra ještě ukazovat, ale mám tady 83 a začal jsem 16.11. ke 12.2. Vím, že pokud nehoubařím, tak to jde docela pomalu, ale já jsem spokojený, protože fakt jakože si zakládám tuhle postavu dost dobře. A pak tady mám jich tady docela dost, jo. A mám to přes Steam, takže nevím jak to bude všechno vidět. A pak tady mám postavu, kde mám už 100 hub, tak to je dobrý. No a prostě šetřil jsem si to, nic jsem si fakt jakoby nekupoval a mám tady level, nemám tady level 83, to se asi buglo, no nevím proč se to tak buguje, já to střihnu a spravím to nějak. Takže jsem zpět, mám tady level 32, nevím proč se to tak buglo, ale s tím Steamem jsou docela problémy, ale nechtěl jsem to natáčet přes internet, protože tam se to o trošku víc seká. A podle mě přes ten Steam je to fakt dobrý, jakože. Teďka sice je neděle a je docela dost hodin, no dost, 6 hodin, ale Shakes and Fidget bych chtěl nahrávat každou sobotu a chtěl bych to třeba v neděli vydat. Teďka nevím, asi zítra to stihnu vydat, pokusím se to sestříhat a možná to vydám i dneska, nevím. A fakt to beru jako takovou uklidňující sérii, nechtěl jsem tím moc jakoby začínat, po těch 2 měsících, no začínat, beru to jako takový začátek, ale řekl jsem si, že tímhle teda začnu. A nevím, jestli mám jít touhle postavou, asi půjdu teďka jenom tak prostě, nebo víte co, hnedka si tam dáme tady tuhle postavu. Pokoušel jsem se i ty podzemka nějak nesundávat, třeba tohle mi padlo dřív než tady to, což je dost divný, jakože vím, že tohle padá dost málo, to mi padlo v obchodě. Myslím, že to padá jenom tam. Jo, podzemí, zítra máme cechovní, máme fakt dobrý cech, protože myslím, že tady ten týpek Vanus, co to zakládal jakoby, tak myslím, že jsem semka přistoupil, když on byl nějaký level 60 něco, a nebo nějak tak. A tady mám svoji pevnost, vím, že to není až tak dobrý na level 83, no a vidíte, zase se to buglo. Právě tohle je docela nevýhoda na Steamu, když to máte prostě Shakes and Fidget, protože vidíte, furt se to takhle buguje, no ale nevadí, protože já vím, že tady je 83 a tady si to hned koupíme, ale začneme tak, dáme si Abavuva, nebo jak mu mám říkat, tady ten týpek, co má tady tohle drsný kolo.
Nevím, asi si dám teďka vylepšovat zase něco. Asi lučišníky. Jo, mám tady hospodu a je gold event, ale včera jsem ho, myslím, že jsem něco stihl, ale nevím, jestli celý. Prostě, že bych vyčerpal 100 touhy. Občas dávám fakt ty houbičky za tu touhu, ale jenom když mám fakt třeba dost hub. A tady asi nic dobrýho nebude, že? Jako vždy. A já si chci ty houby. Napište mi klidně do komentářů, jestli bych měl třeba si za ten týden našetřit právě 7 houb, nebo někdy je fakt štěstí, že je víc, nebo pokud je houbovej ten. A možná bych to mohl natáčet v neděli, třeba no po touze, to nevím, ale prostě nějak tak, protože už bych měl našetřený goldy, měl bych třeba, kdyby byl houbovej event, tak bych měl našetřený i houby. No nevím, ještě se nějak rozhodnu, ale už to nebudu okecávat a půjdeme hrát. Hospodu tu si udělám potom, tady můžeme na někoho zaútočit, nevím, třeba, no ten typek ne, tady ten má dost málo životů, já to přeskočím, jo, jenom tak. A to podzemí teda, tady tyhle dvě nevím, jak jsem pokročil, protože fakt neskoušel jsem to, ale tady bychom měli určitě nějaký dát. Nevím, jestli to mám nechávat, ale asi to budu přeskakovat. Hnedka jsme ho nedali, což je, nevím, jestli je to divný, jo, je down. 478 000 zkušeností, ale furt na nový level to není. Ale já to tady budu mít furt, že? Ten level 32. Ohavný gremlin, tak to bychom mohli dát, protože je to taky průzkumník, ale nevím. No, jo, dali jsme ho, máme tady nějaký kostky na sílu. Jo, už se nám to změnilo, konečně. Díky bohu za nový level. Mám tady dost drahokamů na výdrž. No, furt mi padají prostě na výdrž. No, na jedné postavě ne. Jo, a tohle je Mezinárodní svět 13 a mám tady právě průzkumníka, mága a vara. A jak můžete typovat, tak ten var je úplně, nebo není na nic, jakože, ale prostě za vara se mi moc dobře nehraje, je tam nějaký level 60 něco. A tady tohle nevím, jestli dáme inteligence, jo, toho bychom ještě mohli dát možná, tady dám těch pár hub. No už bych to možná nechal, fakt nemám moc těch hub našetřených teď. A možná, když se mi nebude chtít natáčet nebo nějak tak bych to mohl udělat o 2 týdny a fakt nebudu zbytečně plýtvat ty houby, abych to měl do let's play. Tady mám své mazlíčky zatím, tady tyhle jsem ještě nezískal. Moc se na to nedívám v té hospodě, kde to je jakoby, ale asi bych měl začít. Tohle týpka bychom měli dát a tady ten má 2 mazlíčky na 18, no tak použijem oheň, nebo to má stín, že? Tak to použijeme oheň. Nejlepší, aha, on měl 16, no tak to nebylo moc dobrý. Tady 25 prostě, je to dost OP. Ale tady bychom měli určitě dát, nebo podle mě tady na vodě, tohohle týpka. Ano, dali jsme ho, tak ho hned nakrmím. Tohle bych měl ještě dneska stihnout určitě, takže to udělám. A takže tady můžeme mít dalšího. Tohle nedám, to jsem si úplně jistý. A tady ve stínu, to nevím. Ne, taky jsme ho nedali. Nevadí, myslím, že ještě nám padne jedna houbička, že jo. Doufám, že ještě dneska stihnu jakoby ten, jo, padla nám, že dneska stihnu celou tu touhu. Ještě to tady párkrát přeskočím, ne, nepadne nám houba, klidně si to můžu tady dát. Já jedu teďka spíš na goldy, protože prostě goldový event, 98 000, dřív jsem mi val o hodně míň. Máme tady trošku lepší prstínek, podle mě, co chce dneska čarodějnice, to je otrava furt to takhle. Aha, pobublávat. Jo, nový svitek. Té čarodejnici moc ještě nerozumím, ale jakože vím, že ty svitky a to všechno, určitě si to okouzlím a dám si tam co, jo, určitě obratnost, určitě, jo, teďka už bychom to měli mít nějak tak, očarujeme si to a nevím, jestli ho dáme teď, ale
Já zkusím asi tohle, necháme si to klidně ten souboj, ale on má hrozně velký kritiky, no. Ale podle mě by ho měl v nejbližší době dát. Doufám, že mi padne zase, nevím, co by se mělo vylepšit. Bodky možná, brnko určitě, helma, zbraň ještě ne, to vím. A jinak je to celkem dobrý. Nevím, do cechu, jo, to tady všechno mám, dám tady nějaký goldy. A jdeme na další postavu, což je mák a ten, to se nebudu dívat na, no možná jo. To mám 74, je to tady tak vždycky cca kolem 10 levelů, jakože průzkumníka mám nejlepšího z těchto. A pak tam mám ještě jednoho mága, kterýho jsem dostal od jednoho týpka, co tady byl v cechu, ten Nie. A ten nám dal, jakože kdo chce tu postavu, tak ať si ji může vzít. A já jsem si říkal, že pokud bych chtěl to natáčet, tak si ji vemu. A myslím, že je to 81 teďka, nejsem si přesně jistý. Tady mám docela podobný, snažím se to teďka udržovat s tou pevností, takže no tohle moc takovárna, tady to mám prostě horší. Jo, tady ještě ze včerejška, tohle je k ničemu. Tady jsem si to nedal, aby se to točilo, to je k ničemu, prostě ať se to hnedka ukáže, co tam padlo. To je bez slotu, což je úplně na nic. Na výdrž, jo, to by se mi hodilo, nemám tady potion. Já, počkat. Tady nemáme asi, že? Ne. A tady tohle je horší. O dost, ale tohle si asi koupím. No nechce se mi plýtvat ta houbička. Ale asi budu muset. A výdrž, jo, dáme si tady štěstí. Ještě, že je ten goldový event, protože mám fakt docela dost goldu. Možná bych se mohl vylepšit, co? Protože to vylepšení tady, hlavně si vylepšuju štěstí, ale je to fakt díky těm epikům, když máte prostě velký štěstí. Tohle bych chtěl taky vyměnit určitě. A jinak tady, no já jsem se na to nějak nedíval. Jo, tohle bych chtěl taky, ale stojí to tu houbičku, nevím. Ale asi jo. A dám si tam určitě něco na výdrž. Protože tady to mám docela chabý. A ta červená, no asi si to nechám, nevím, jenom tak prostě. A ten pásek, anebo to, nevím. Já tady udělám ještě quest nějaký, třeba, ne, tenhle fakt nechci, sorry kámo, udělám tady ten, tak jedna houbička. A nevím, ještě dáme si tenhle. A to už asi bude to. A ještě se hodně divím, že tady nemám zrcadlo, prostě mi to nechce padnout tam. Nevím proč vůbec. A já ten, nechám si to. Tady nemám mazlíčky, takže teďka hlavně to podzemí. A podle mě tohle bych už jakože mohl dát, ale fakt bych potřeboval kritiky, aspoň 2, a on by mi nemusel dát, no, dá. 35 životů, no, tak nevím. 35 životů není moc a podle mě tady by to taky nemuselo být, no tak tohle, ne, tenhle je 94, teda 90, že? Tenhle je 96, takže je to jasný, že určitě tohle, ale nevím, jestli ho mám klikat, ale možná tam fakt jako šance je, jo, yes, a padly nám mega OP rukavice, obsah many 98%, a rukavici, jo, ty mám úplně k ničemu, rukavice teda. Takže yes. Tady ten epic mi padl teda z hospody. Ale konečně máme další epic. Takže se nám zvedlo štěstí, že? No. O 4% není to moc, ale aspoň něco. Ještě brnění se nám zvedlo o kolik? O 2%, což taky je dobrý. A teďka jo, furt tu výdrž, protože to je docela na nic. Já si ještě, yes, padl nám elík na výdrž, takže teďka by to mohlo být celkem v pohodě. Nebo řekl bych, že bychom mohli dát i tohle ne, ale tohle bychom možná dali. Já si věřím. Pojď. Aha, tak jsem si neměl moc věřit na ty 2 houby. Nevadí.
Tak tohle jsme taky nedali na tu arénu, jakože mám tady docela, řekl bych, i blbý místo, protože se moc nedívám, na koho útočím, což je asi chyba, možná. A ještě jsem vám chtěl říct, že mě teďka nešel jakoby spustit Minecraft a nevím, asi jsem měl nějaký problémy s Javou nebo tak, ale konečně mi to jde, tak už jsem myslel, že nebudu natáčet Minecraft. Ale vím, že Mini Annie má u mě jakože největší sledovanost, protože mě to baví a teďka už mám hrozně dlouhou dobu zase vymyšlený nový challenge, což je podle mě super, ty challenge na video, protože normální play, jakože možná na timelapse, anebo jenom tak prostě pokud si dám třeba challenge nebo dva a pak udělám nějaký normální prostě. Občas fakt, když jsem se třeba naštval nebo fakt se mi to zkazilo ta hra, tak jsem to nechtěl vydat, ale fakt jakože obvykle vydávám i ty třeba co nejsou povedený, nebo co nevyhraju, ale třeba jsou povedený celou tu dobu. A tady máme o trošku lepší věci, no. Tohle, tak to v klidu můžu koupit, ještě se zbavím aspoň tady těch. To mám na 110 a to na, 109, no. No, ale tohle určitě vyměním a teďka, jo, výdrž, zase výdrž, nebo počkat. Já potřebuji elík na, no určitě si dám tu výdrž. A tady nevím, ale prodám to. A mám tady štěstí, yes, a máme tu i výdrž. Jo, to je docela v pohodě, bych řekl. A tady už si dám sílu. Jo. Obratnost, no to je na nic, tady to. Počkat, výdrž další, ne. To už nebudu měnit, to už fakt ne. A mě jsem se měl podívat sem asi, než si tam dám nějaký ty. Tohle, ne, tenhle tam mám fakt dost dlouho a ještě furt i bez toho slotu je docela dobrý. Ale jakmile mi padne nějaký štít se slotem dobrý, tak si ho určitě vyměním. A tady vím, jo, to jsem dával včera, takže tady mám dřív. Tohle je mimochodem jinčí level, tady si vyzvednu tak a uvidíme, jaký je to level. 70, yes. Tak o 4 levely, no, není to o 10. Ale tak ten mák teďka docela, jako dali jsme tohle podzemí, což je super na mágovi. Ale tady u tohohle bychom teda měli dát, no mohli bychom dát obě dvě podzemka, ne celý samozřejmě. A tady mám 11 hub, tady si dáme klidně útok, no a zase jsem se nepodíval, jo. Jenom na té první postavě. No tak ty zbraně nehádám, že budou nějaký extra dobrý. Konečně mám zrcadlo, takže můžu dělat quest a útočit. A tady tohle, jo, toho bydle, ano, u toho budem bydlet asi, někde tady u toho týpka. No, ale už chcípl a máme tady dalšího bažinného válečníka. A ten nevím, přiznám se, že fakt nevím kolikátky jsou prostě, kolikátý to je level, třeba tady ten, fakt nevím. 82 a toho bychom taky mohli dát a tenhle je teda kolik? Ten je 88, aha, tak na to máme menší šanci a tenhle je 90, tak na to máme nejmenší šanci. Ale tohle bychom mohli dát, podle mě určitě. Ale tady se to, s válečníkem se to pohybuje fakt jakože nedá mi třeba jeden, že mu neuberu nic a jednou, že mu uberu prostě fakt do minima. No, teď jsme ho dali, ale viděli jste, vždycky jsem mu ubral nějak posem. A další level, no mohli bychom dát, jde to celkem rychle, takže si nemyslím, že tyhle podzemka na tomhle levelu jsou nějaký extra hrozný. Určitě ti houbičkáři fakt jakože majou OP postavy, tohle jsme taky dali, což je super, takže i tohle bychom měli dát. Prostě proti varům je to lehčí, než proti těm průzkumníkům, a tohle je úplně na nic, jako vždy. A tohle bychom už teda měli dát, nevím, tím levelem možná bych se nějak, no určitě, já to teď tady možná uslyšíte,
moji myš. Teďka nemůžu udělat to, co jsem mohl na notebooku, že jsem klikal touchpadem a i double klikem a normálním klikem. Ano, mám tu double klik, ale třeba v Minecraftu ho nepoužívám. Protože vím, že jsem třeba u bose na to klikal a prostě dali mi ban. Nevím, jestli to bylo kvůli tomu. Takže sorry teďka, pokud to slyšíte. Jo, nějak takhle si vymaxuju a teďka bychom ho měli dát. Yes! Yes! Tak teďka nám padla dost dobrá zbraň. Ten rozptyl tady jakože moc nevadí. Sice je na všechno, ale podle mě je to dobrý pořád. Když si ho nasadím, tak ta síla, jakože je to tou sílou, samozřejmě, že je tam trošku větší. A asi bych si tam dal zase tu výdrž. Nevím jak to, ne, sílu. Dám si tam třeba tohle. Už z toho důvodu, že je to epic, tak je to epic pro mě. Tenhle epic se mi líbí, no asi druhý nejhezčí Navara, podle mě teda. Tohle už asi nedáme, ale ještě zkusím jeden pokus tady na toho týpka a mám o trošku větší sílu, ale o trošku menší životy. Tak o kousek to bylo. Možná, no za 10 minut, asi ne. Takže to je další postava, nedal jsem tady goldy, no co pak udělám. Udělám tady hospodu, všechno. A teďka tady je ta postava, co jsem dostal. A tady klidně můžu podívat se, ne, prohráli jsme, škoda. Stáj, no vždycky si kupuju tady toho, protože se to dost vyplatí. Jo, zase ten souboj. A tady je dost blbá věž, teda věž, co to kecám, pevnost a dost blbý věci. Tady tohle ne. No i když už jsem to docela vylevlil. Aha, možná tohle. A dobrý. Akorát, že prostě ta pevnost je docela na nic. Teďka vylepšuju tohle a pak to začnu zase maxovat k té 8. A pak to tak nějak zkusím celý. Dostali jsme klíč. Jo, vlastně, to jsem dostal taky. Takže tady bychom taky mohli dát pár. Tady má taky mazlíčky, ale tady nedáme žádnýho toho. Možná tady. Jo, možná kdybychom dostali teďka se zemí na telepodu. Ne, dostali jsme od stínu. A já zkusím teďka jednou, ne. Sice teďka to je propojený totiž s mazlíčkama. Možná tenhle díl bude trošku delší, ale napište mi třeba do komentářů, jestli mám nějakou postavu třeba nechat jakoby, že si ji mám dělat za kamerou v podstatě a pak až bude nějaký větší level, tak bych ho měl hrát. Třeba teďka jakože tam nejsou moc ty podzemka a tak. Ale na té postavě, kde mám těch 100 hub, tak bych si ji chtěl nechat třeba do dalšího dílu, protože tenhle díl bude docela takovej delší podle mě i. A že jsem na začátku hodně mluvil, ale prostě příští díl už bude takovej, že prostě zapnu nahrávání a budeme už normálně hrát. Teďka bych zkusil tady tohodle, jo, to bychom měli dát hned. Kdy bude nový level? Ještě bychom mohli dát tady třeba 2 nebo 3. S kritikama by to šlo. Ale bez kritiků nevím. Tady tebe, tohle vím, že jsem neskoušel, že třeba jsem to fakt nechal do let's play nějak tak. A dostali jsme boty, ale nejsem rád, že nejsou se slotem. Ale jsou jakože dobrý. No, ale jsou bez slotu. Ale já si tady nechám prostě. abych měl takovou památku, jakoby. Tohle určitě nedáme, toho nedám ani na tom průzkumníkovi, to vím. Tam je ten, nějaký ten rak, nebo co to je, krab, ne, krab, určitě se tak nemenuje. A tady teda nevím, jo, dali jsme ho taky, no úplně na nic vůka. A další level, jo, úplně na nic. Sakra, já jsem udělal docela blbou chybu. Já jsem to tady neprotočil a nenašel jsem si ty věci, no tak ještě, že jsem na to přišel teď. A možná bych zkusil jednu houbu, možná dvě. Tohle si tady dám a naštěstí, no můžu si to koupit, že?
poslední houbu. No, tak taky. Už jim moc nemám. Štěstí samozřejmě. Nenám ničemu. A teďka bych si dal určitě tady tu inteligenci, protože už se mi to trošku srovnává. A co dál? Tohle jsme teda dali, takže teďka bychom měli dát určitě tohle, nebo nevím jestli určitě. Jo, pokud nám nebude dávat kritiky, yes, a další brnko, ale zase bez slotu. Třeba tohle bych uvítal i bez slotu, možná. Ale brnko, tak to fakt ne. Ale máme to tady do setu pěkně, tak si to tady zase nechám. Chobotnice. Chobotnici teda nevím, ale tu bychom mohli jakože taky, pokud nám nebude zase dávat ty kritiky. Nechám to tak tady klidně běžet. Jo, jako mohli bychom jí dát. Jo, teďka yes, dali jsme jí, máme nový level, takže už se to tady blíží, tam máme myslím 84. Tohle vím, že teďka nedáme, ale tohle bych ještě zkusil. Aha, tak ty taky asi moc nepůjdeš, co? No možná jo, teďka by mohl jít. Nedal nám kritik, takže pohoda. A teďka nevím koho. Jo, ty seš mák, takže ty bys mohl padnout, jo, tak ty padneš, to vím. I kdybys mi teďka dal kritiky a nedal. Smůla kamaráde. Tak, super, skoro další level. Ne, máte tady pro mě něco? Nemáte, škoda. Tady bychom mohli dát někoho, možná tebe. Jo, tebe bych mohl dát. Jo, tady je taky docela blbá ta pozice. Kolik potřebuju? Aha, ještě 10 000 zhruba. Počkat, budeme mít tady na přeskáčku, ne. Ty hodiny. Máme tady další postavu, nevím jak tenhle díl bude dlouhý, pokusím se to třeba nějak sestříhat nebo tak něco, ale nevím. Možná tam tu postavu bych fakt měl nechat na další díl a asi nechám teda, protože tenhle díl bude dlouhý. A tady nemáme asi moc dobrý věci, tady to roztočím, zase šutry, no, jako vždy. Na nic. Tohle je na nic. Proč jsem si to chtěl dát a řekl jsem na nic. Tohle je level 41. Tohle je dobrý třeba. To si dám a dám si tam určitě obratnost. Ano. Tak a teďka už to, jo. Zaútočíme si tady na někoho, tady na toho týpka. Bys mohl být, aha. Jo, tak byl v pohodě. A teďka určitě vím, že dáme tohle. Možná tuhle postavu jsem si taky mohl nechat do dalšího dílu, ale asi tohle bude poslední postava, protože už tam mám jenom tam ty dvě. Takovýho mýho obyčejného mága, co jsem si udělal na mezinárodním světě 15. A dalšího tady máme prachopíra, jo, tohle bude dost easy, klidně přeskočím 42, co se nám nebude hodit, že? Jo, bude. To je o hodně lepší, jako, já jsem nic neřekl. Dám si to, ale možná si teďka nechám, jo, já si nechám tohle a do tohohle si pak najdu drahokam na obratnost. Tohle taky v pohodě dáme. Koho tady ještě máme? Jo, ještě tady máme tohohle týpka, ale toho taky dáme, ne? Jo, dali jsme ho, v pohodě. Já to budu dělat tak nějak na přeskáčku, tady toho. Jo, taky jsme tě v pohodě dali, to už jsem nečekal třeba. No. Možná bych to měl čekat tohle. Tohle je docela dost ničemu. Nevím, ještě si to nějak přepočítám ve své hlavě. Po let's play a tohle bych taky mohl dát, protože máme skoro stejný staty. Dali jsme ho a máme tady pásek, který by měl být lepší. Jo, samozřejmě, že samozřejmě na něho zase nemám. Já si to tady prostě nechám a do příštího dílu budu fakt vybavený a zase nebudu dělat podzemka, abych to měl nějak do let's play. A tohle je zase k ničemu. No zase. Padly nám docela epiky, což jsem netušil vůbec. Tak tohle je dost v pohodě, co jsem fakt dlouho nedělal. Aha. Tak tenhle epic se nám bude hodně hodit. Aha.
nám dá ale fakt docela dost štěstí. Zkusíme někoho dát třeba tebe, dáme tě, no, ne, a když to předělám, jak tě budu dávat? Aha, tak trošku rozdíl, no, ale ty už asi nepadneš, nevím. Tak ty spadl, chtěl jsem říct taky, že asi nepadne, 44 level. Možná se omlouvám, že to dělám teďka docela rychle tady, ale možná bych měl, ale možná, nevím, fakt nemám tady stopky nic, ty asi taky nepadneš. No tak nevadí, máme tady 15 hub, do dalšího let's playe, nevím koliká tady budu tak level, a tohle můžu prodat s klidem. Kolik tady mám vlastně, no zase úplně nic tady mám. Dám si tady hospodu, tak dal jsem si tam nějaký ten quest a tuhle postavu nebudu vám nějak extra ukazovat, jenom tady prostě nemám tady drahokamy, fakt pevnost úplně na nic, protože jsem chtěl se i vylevlit a udělal bych třeba příští díl nějaký, že bych ho udělal jakoby třeba kratší a jenom na tu postavu, nevím. A tohle je fakt jakože chabí teďka na světě 15 mezinárodním, dost chabí. A určitě kolikátky tady jsou třeba týpci, ale když si dám jedničku, jo 120, pohoda, já jsem 14, nevím jak dlouho jede tenhle svět, ale určitě mi napište do komentářů, jestli mám natáčet Shakes and Fidget, jakože já ho budu možná natáčet i tak, protože jsem se chtěl podělit o moje postavy, jak je levelím třeba za ten týden, nebo tak, a sundat ty podzemka, jakože když je nebudu dávat celý ten týden, tak pak jestli je dám. Budu mít nějakých 10 hub hádám, takže bych to typoval tak nějak na to podzemí. Jestli se vám toto video líbilo, dejte určitě like, a jestli mě chcete podpořit, dejte odběr. A tohle bude asi teda konec tohohle dílu a já se s vámi loučím a čau.